V hlavním městě se znovu objevují mlžící zařízení, takzvaných mlžítek, která mají při extrémních letních teplotách ochladit vzduch, zvýšit vlhkost a snížit prašnost, nainstalovali pražské vodovody a kanalizace od začátku května již několik a další mají přibýt. V tu chvíli máme nainstalovalo 6 mlžítek, 4 na městské části Praha 2 a na Praze 11 jsou 2 mlžítka. Do konce června předpokládáme, že nainstalujeme dalších 19 mlžítek. Městské části, které o mlžítka projeví zájem, mohou napsat na e-mailovou adresu poptavka@pvk.cz. Pokud tak učiní neprodleně, mohou se nejen její obyvatelé osvěžovat již v tomto létě. Princip je ten, že městské části nás osloví a řeknou si místa, kde by chtěli ten mlžítka mít. My pak musíme prozkoumat, zda je to vůbec provozně možné, jestli tam je na tom daném místě, jestli je hydrant, jestli je tam dostatečný tlak v té vodovodní síti, až pak na základě toho to mlžítko můžeme instalovat. Takhle jsme prozkoumali zhruba 140 lokalit. Spotřeba vody u mlžících zařízení činí přibližně 18 litrů za hodinu. Jedná se o vodu naprosto nezávadnou. Pražané se nemusí bávat, je to opravdu pitná voda, je napojená na veřejnou vodovodní síť, takže není problém se jakkoliv tam osvědčit bez jakéhokoliv zdravotního rizika. Mlžítka mají tvar opláštěného oválného nástavce na hydrantový poklop, který je stvárněný ve stylu brčka. Autory designu brčka jsou Štěpán Barták a Eva Šťásková z pražského EP Studia. Lenka Castillo, Televize Praha.